Dobrý večer, začíná Showtime. My bychom vás tak rádi v dnešní době aspoň na chviličku přivedli na jiné myšlenky. Ale obávám se, že se nám to úplně 100% nepodaří. Krize kolem koronaviru totiž zcela ochromila kulturní život. A tak vás dnes mimo jiné budeme informovat o tom, co se zrušilo a co se přesunulo. Ale abychom nezačínali úplně negativně. Pojďme vplout do světa krásných žen. Dana Morávková, Eva Perkausová, Leona Machálková, Sabina Laurinová. To jsou dámy, které milují Francii. A tak, co kdybychom si o tom cestování aspoň chvíli povídali. Tomáš Plekanec je sice zkušeným otcem dvou chlapců, ale narození dcery je pro něj novinkou. Sama partnerka Tomáše nám přiznala, že jeho zkušenosti jako otce jsou pro ní velkým přínosem. Rodina s námi zašla na procházku a jak je u tohoto páru zvykem, o smích, vtípky a pohodu opravdu nebyla nouze. Jistě jste zaznamenali, že ministr zdravotnictví dnes oznámil zpřísnění současných opatření, která v podstatě zastaví kulturní život v České republice. Až na výjimky budou platit od 12. října, zatím na 14 dnů. Premiéry se bohužel nedočká všemi očekávaný film Karel, který měl být uveden do kin 15. října. Všechny kulturní události se totiž ruší. Premiéra filmu je odložena na neurčito. Z dalších významných akcí, která bude muset být zrušena, je i finále soutěže Muž roku. To mělo probíhat 23. října a tak si na nejkrásnějšího muže Česka budeme muset ještě chvíli počkat. A svůj velký večer ve Fóru Karlín pravděpodobně bude muset už podruhé zrušit i Jaromír Jágr, který měl v rámci show Noc s legendou vyprávět svůj životní příběh. Vdova po Karlu Gottovi má pochybnosti, že by někdo mohl chtít zneužít jméno jejího manžela. V úterním Showtimeu jsme vás informovali, že do dražby jde zpěvákův obraz Kytice růží. Jenže se ukázalo, že pravost obrazu není tak úplně jistá. No tak pozor, tak na to jsem tedy opravdu zvědavá. Někteří mu s úšklepkem vyčítali, že měl raději zůstat u zpěvu a nechodit do politiky. A tak se Adam Vojtěch po svém odchodu z postu ministra zdravotnictví stal v show Jana Krause opět na chvíli zpěvákem. A jak mu to šlo? Známých tváří jsme se zeptali na to, jak se jim jeho vystoupení líbilo. No tak co? No, budem chvilku drbat Vojtěcha. No. A od nás je to dnes vše. Osud českých hvězd je tentokrát opravdu ve hvězdách. Tak uvidíme, co přinese zítřek. Za chvíli začíná slunečná a pokud vím, tak i ve slunečné to bude dnes. Velké drama. Tak si užijte hezký večer.